Co to přerušilo? No, já nic nepřišel, jenom jsem tady už dvakrát vyfailil toho, tady toho fightu. Já jsem idiot. Ne, to nešlo to ko... Ježíš, chci znova. Mám to silnější, brácho. Papa. No, vidím. To nejde s tím na ten mezerník, chceš. Kurva. Jsem dával mezení teď, jsem to musel zvládnout. Jak mi umřel chlad? No, co už. To nikdy nebylo moc živo.
intense taste, Talion. Is not the čau, čau, smetá. Sweet. Kurva, co? Pičo. Ne! Jsem se nedíval. To mě poser. To je čurák jede. To tomu, že smeták. A ty piču leda. Je hovno leda. Máš kódy? Suko jedna. Co to bylo? Co mi to udělal? Teďka už mě to žádnej jsme tak nepokazí. Blbeček jeden. Easy peasy. Do you speak with the living?